Čus, zase Šudejka a dneska tady už tady máme další videjko z dalšího stream lifeu, stream simulátoru, prostě jednoduše stream simulátoru Minecraftu a dneska lidi, hned na tom začátku. Mám si říct, možná jste zvědaví, jak to vypadá s mým stolem, jestli je v pohodě nebo není. Já vám jednoduše řeknu, prostě není, čuš na to. Prostě jsem zase zvolil krásnou novou jako techniku, jak to říct. Prostě jsem si řekl, že možná bude asi lepší, když budu streamovat právě takhle zase na tom stole a mít webku třeba dole, že jo, jako tam na 100% prostě budu vidět, jako co si budu. Mě je for real lidi, já jako reálně nechápu jako co s touhletou mapou je, že prostě jakmile se prostě připojím do mapy, tak prostě ta mapa je celá takhle rozbitá, jako prostě ten můj stůl je vždycky rozbitý, nevím proč. Ale nicméně dneska budeme lidi pokračovat dál tady v našem stream simulátoru, protože já jsem to strašně zvědavý, jak to dneska dopadne. Už jen kvůli tomu, už máme už konečně naší krásnou vilu a hlavně kolik budeme dneska vydělávat. A další věc, co vlastně budeme dneska hrát, jakou vlastně tu minihru budeme hrát, já jsem to strašně zvědavý. Pokud vy, tak hoďte určitě nezapomeňte hodit lajka, když tady budeme tomu nějaký těch klasických 800 lajků, bude to fakt paráda. A pojďme se ještě na začátek kouknout sem tady do shopu, abychom se ještě tak mohli koupit nějaký ty věci. Přece jenom mám 1700, takže bych mohl už rovnou hned na ten začátek do něčeho krásně investovat. Co teda koupíme? Low-end gaming PC za 1000, gaming mouse za 400, simple office chair, jasně, za 650, a tady mám potom klávesnici, headset. Já jako tím přemýšlím. Víte co? Ne, nejdřív si zahrajeme jednu hru. Nejdřív si zahrajeme tu minihru. Protože já jsem strašně zvědavý, co to jako sakra bude za minihru a hlavně, kolik za to dostanu peněz. Protože pokud by se za to dostal nějaký ranec peněz a potom si koupím nějaký upgrady, tak dostanu ještě víc, tak aspoň vím, kolik jsem tím upgradem získal. No, jdem se o to vrhnout, jdeme zapnout počítač, jdem se nejdřív pojet na nějaký ty minihry, co tam teda reálně novýho je a uvidíme. Jinak by the way mám 256 odběratelů. Diamond Hunt. Dobře, takže budeme hantit nějaký diamanty, no to jsem teda fakt zvědavý, jestli dostanu ten krumpáč, tak jo, to se na to fakt zvědavý, prostě mining simulator, chápu, no. Jdem se to vrnout, pojď kámo, ok, takže fakt tady máme normálně krumpáč a já mám normálně najít prostě diamant, jo, hele, diamant, jeden, vat, tuž. To jsem měl tak málo času? Nebo jsem měl získat jenom ten jeden diamant a to je všechno? Jestli jsem měl najít jen jeden jediný podělaný diamant a našel jsem ho úplně totálně random, že jsem prostě tam zničil pod sebou tu díru a našel jsem tam diamant, tak to je největší lach, co vůbec rádně mohl být, protože tohoto fakt jako jsem si nedokázal představit. Dobře, takže nějakých 690 coinů jsme získali. Tak v tom případě já jsem zvědavý, kolik dostaneme pomocí toho upgradeu, protože to bude celkem zajímavý. Ale pojďme se do toho vrhnout, jdeme si koupit počítač. No, lepší caseu, tam moc se to jako nepřidá, ale bude to lepší, samozřejmě. Pak si koupíme lepší myš, office chair, nebo si mám koupit klávesnici. Ale tak já spíš koupím tu herní klávesnici. Teď mám 54 coinů už jenom, no tak to je docela takový trapný, teda jakože mám takhle už málo, ale tak co, nic se neděje. Ani nevím, kolik vlastně potřebujeme peněz na ten další barák. To se na to potom budu zadání muset asi kouknout. Tak, hele, že klávesnice sem, jo, ok, ona má jenom prostě jinou barvu, to je jako všechno, prostě byla předtím černá, teď je černá se zelenýma kostičkama. No zelená to by bylo pro Martina. A teď samozřejmě dáme ještě myš, akáde zvláštní, že teda se to k sobě jako vůbec neladí. Proč to abyš je bílá, to je taky divný. Dobře, a ještě vyměníme počítač. Jako musím říct, ten počítač vypadá fakt líp. Ten se mi fakt hodně líbí, jak to má prostě ty 3D modely v sobě, to je fakt pěkný. Dobrý, tak se jdem kouknu na to, kolik mi to přidá peněz. Schválně, jestli se to vyplatilo tyhle ty upgradečky tam dávat. A hlavně, jestli teda ten Diamond Hunt se teda taky vyplatí, no uvidíme. Ani nevím, kolik mám na to vůbec času. Podle mě už nějakých 40 sekund možná bych mohl mít, ne? Tak jdem se o to overnout. Zapni to, pojď. Ok, nějakých 38 sekund, dobře, tak já si jdu nejdřív tady na začátek samozřejmě sebrat coin. 10 coinů navíc. Kde je diamant, kámo? Jako to já tady budu rád jako hledat, jo, všude. To jako fakt bude zajímavý. Nebo počkej, mě ještě napadlo, proč já jako tady mineu takhle dementně? Proč já se nejdu spíš podívat tam na to místo, kde jsem reálně to vykopal? To bylo někde tady. A někde tady byl ten diamant, ale já si vůbec nepamatuju. Hele, je tady. Chceš mi říct, že ten diamant vždycky bude na stejném místě? Jestli ten diamant bude vždycky na stejném místě, tak já si vykopu k díru, abych tam měl ten diamant. A potom půjdeme sebrat všechny věci, co jsou kolem dokola, protože jestli můžu takhle rychle nahnat jako čas, tak to bude zajímavý. Nějak získali jsme 14 dolarů. Musím říct, že to je fakt velký upgrade. Takže jsem fakt zvědavý, kolik vlastně reálně potřebujeme peněz. Myslím, že 15 000, pokud se nemýlím, potřebujeme na to, abychom mohli jít do dalšího baráku a mohli mít další upgradečky, takže jsem na to fakt zvědavý. Hele, jdem se to vrhnout. Já jsem se probugoval. Cože? Tak to
to jsem teda nežral, no dobře, tak jsem se pěkně jakhle probugoval, aspoň vím, jak to mám takhle když tak udělat, aby jsme když tak nahnali víc času. Jinak tady jsem měl teda coin, followery tady už nikde koukám, že nemám, my jsme tady jim vždycky mývávali, ale teďko tady teda reálně followery tady už nejsou. No pojďme se kouknout, jestli teda ten diamant se stále nachází na stejném místě. Nevypadá to, že by se teďko nacházel, tak to je celkem jako celkem špatný, abych se přiznal, já jsem čekal, že ten diamant tady opravdu bude ještě. Tak to je fakt, dobře, mám ho, jo, stíhám to všechno v pohodě. Ok, kolik dostávám odběratelů? 35, tak to je cool, a 1476. Oh, nice, to je úplně paráda, jako. Mám přes 2000, takže pojďme si koupit zase nějaký další upgradečky. Abych se přiznal, tak jako dneska to teda docela jede jako rychle, jako já jsem trošičku nečekal, že to budeme takhle hrát takhle rychle, že ty upgrady budu takhle brát rychle. Kolik tam? Kolik tady teda jako reálně máme? 15 000, ok, no, dobře, tak to si myslím, že možná by potom mohlo jít v pohodě, no, ale uvidíme, hele, židle, ano, headset a speakery, nic víc už tady koupit nemůžem. Tak jo, cool, tak to beru. Tak uvidíme, kolik budeme dostávat teďko prachu, jestli dostanu za hru třeba 2,5 tisíce. To by bylo hodně dobrý. Pokud dostaneme za hru 2,5 tisíce, tak to bude docela rychlý. Protože dám si takových 5-6 her a máme to hodový. Ok, ha, tak dáme sem teda ty speakery. Ano, mám tady speakery a dáme headset asi podle mě na to, jasně. A židli si dáme sem. Ok, tak jdeme si znovu sednout na židli a doufejme, že dostaneme víc prachu, protože jestli ne, tak jsme v řiti. Jo, počkej, teďko jsem vážím, mám už jenom 221 coinů, jo. Tak to je docela na prd, ne? A tak uvidíme. 360 odběratelů. Ne, teď jsem to neprobugoval. Sakra. Sakra, jsem chtěl to probugnout, jsem to úplně zapomněl. Nevadí. Ok, tak jdeme na to. Jdeme nejdřív na ten coin a potom jdu teda zase hledat diamant. To bude totálně v pohodě. Dobře, 10 coinů. Teď si všimněte, že tady máme ten kámen. A jo, teď si všimněte, že teďko to tady máme takový jiný. Ono je možný, že se to fakt bude měnit, jako tady ten layer, že třeba jako ten diamant ani nenajdu. To jestli nenajdu diamant, tak jsem. No. Kámo, počkej, já jsem našel 2. Počkej, jestli jsem gain 35 bonus subscriberů. Počkej, tak teď jsem to fakt zvědavej. Ne, jenom 35. Našel jsem 2 diamanty, jo, takže já jsem trošičku očekával, jakože. Jo, tadyčku cobblestone tady můžu vyhodit. 1690 jenom dostáváme, jo. To je teda jako dost mizerný upgrade, teda když si to tak vezmu, že jsem to tady před chvilkou jako nakoupil všechno a jako moc jsem jako nedostal, to je trošku jako trapný, no. No, co se dá dělat, no. Kolik máme teda času? 43 sekund, to je dobrý. Pojďme si dát nějaký ten cake competition, já jsem na to celkem zvědavej, kolik dosáhnu pomocí toho, že budu tady zase jíst ty kejky, protože, jak to říct, no vlastně předtím jsme byli schopni sníst právě jako po ten stůl, co je tamhle, takže uvidíme jako kam se teďko momentálně dostanu, protože jako těžko říct, no, pojď, všechno to sbírej, dobrý, žer co nejvíc můžeš, honem, dělej, máš ještě 15 sekund, já už jsem si pár říkal, protože tady jsme, myslím, že už ani předtím možná ani nebyli, já teďko si vůbec nepamatuju. Dělej žer, no tak 4 sekundy, kam to nestíhám. 2 sekundy, no, nevadí. Ok, tak hele, odběratele, kolik máme? 30, tak 35, pokud bych chtěl víc odběratelů, tak bych měl spíš pár na tam tu další minihru, no. Ale teď zase jsem dostal víc coinů, 1726, což jako na jednu stranu zase jako, jo, chápem se. Chtěl by to nějak, už se to zase buguje. Můžete mi říct, proč mám, jo, aha, já si speaker, vidíte je, nemá být jeden speaker tady a jeden speaker tady, máme speaker jako ve vzduchu, jako pěkný, no. Jako nevím, co tím jako tvůrci chtěli jako ukázat, ale je to fakt divný, jako co si budem. No nevadí, ok, tak zapneme se kompa, jdem v tom případě teda na ten Diamond Hunt, doufám, že ten Diamond Hunt bude úplně tady v pohodě. Že nebudu muset to tady zase hledat úplně totálně někde, ale ono je možný, že prostě ten diamant tam zase bude na tom stejném místě. Nikdy fakt jako nevíte, jo, teď to zase to tady vypadá jinak. Tak pojďme tady zase sebrat coin, díky, coin se prostě vždycky hodí. No a jdeme to tady jako minovat, vždycky to tady jako někdy v tomto místě. Prosím řekni mi, že ten diamant tady nikde najdu. Ono je taky možný, že těch diamantů jako bude tady víc, jo. Hele, diamant, kámo, ten co jsem vykopal minule. Takhle jsem to mohl nasnout, to si nějak srandu ze mě, ne? Že prostě seberu ten diamant, co tam už byl. Vykopanej z minula. Ježiši. Ne, ale dostal jsem z té coinu, jako jsem dostal za ten cake, takže to je v podstatě asi jedno, co se bude jako budu hrát, no. No co se dá hodně dělat, takže prostě to ať už budu streamovat, co budu streamovat, vždycky evidentně dostanu prachy stejný. Což je na jednu stranu docela dobrý. Dobrý. Takhle, pojďme si vyzkoušet ještě pár kůry, si dám úplně kompletně všechno, protože já už si zase nepamatuju, já vím, že jsem to tam tehdy dal snad úplně totálně všechno, pokud si to dobře vybavuju, ale hlavně tady můžeme zase sbírat nějaký ty bonusový odběratele, takže uvidíme, jak tohoto
dopadne. Hlavně jestli to jako vůbec zase dám, protože já už se taky nepamatuju jako ten parkour, jak jsem to tady minule, no, na začátku vlastně skákal. To byl B největší terno pro mě. Skvělý, takže hlavně jsem teďko spadl, tak dobrý. Ale mám furt ještě 24 sekund, jo, takže možná bych to ještě mohl zkusit ještě jednou obskákat. Když teda ten čas už teda jako jede. I ta hudba, tyjo, ta furt jede. Myslím si, že to ale asi nestíhám na tu další stranu, no, 10 sekund, to nestíhám, kámo. To nestíhám, to je hrozná škoda, 5 sekund, tak aspoň toho flowra tamhle. Ne, nestíhám to těsně předtím. Ok, 6 subscriberů. Aha, to si děláš ze mě legraci, ne? Jenom 6? Zase se... 1801? Ok, tak tady dostávám možná víc peněz. Těžko říct, co teda potom v podstatě mám hrát, jako že jo? Ne, jdeme hrát samozřejmě diamant, protože, no, je to to nejjednodušší, co může být. Tak jo, příprava na diamant, jdeme sebrat rychle coin a potom jdu zase dál, že jo? Tak uvidíme, kam se tentokrát zase dostaneme, jestli tady budu mít ten diamant zase někde na svém místě, no chápem se. Já doufám, že tady bude na svém místě, protože jestli nebude tady na svém místě, tak jsme totálně v řeči a budu to tady muset někde hledat. Tak schválně, diamante. I když já mám jako celkem docela dost jako času, takže nemám jako kam spěchat, jo. Ale jeden diamant, druhý diamant. Počkej, já si tady namajnuju, jo, já si to namajnuju. Dobře, a diamant. Dobrý, mám jeden diamant, já jsem chtěl sebrat i ten druhý, ale to bohužel nevyšlo, no, nevadí. Co se dá dělat, aspoň těch 35 odběratelů plus. Ale chtělo by to, kdyby jsme konečně měli zase nějakou tu akci, jo, jako jsme měli minulé, víte, co mám na mysli? To by bylo jako docela super, přece jenom by to přidalo prachy, kdybych tam řekl, že jo, prostě ten energeták je nejlepší. Jako, no, prostě bych si zase vydělal prachy, no, prostě bych ztratil si co odběratele, ale prachy jsou prachy. No nevadí, jdem teda instantně, kámo ne, on ten diamant je vážně tady nahoře, to si děláš srandu, jak se tam respawnuly ty bloky, no tak to ne, tak jenom prostě seberu coin a seberu diamant. To si fakt děláš srandu, kámo, to si fakt děláš srandu, to je top. To je top, prostě musím říct, že se mi tato minihra velmi, velmi líbí, dokonce tady mám bonusový coiny. Možná ty coiny, jak to říct, možná ty coiny mi přibývají podle toho, za jaký určitý čas to udělám. Přece jenom mně přijde, že teď jsem to dal nejrychleji, co jsem reálně mohl a dostal jsem podle mě bonusový coiny, takže no, je to možné, je to fakt možné. No, jdem se o tom přesvědčit, teďko uvidíme, kolik mi bude zbývat času potom do konce a podle toho můžeme soudit, že jo, hele, taky. Vezmi si coin a jdeme zase na své oblíbené místečko. Tak, běž hezky dolů a jo, mám diamant. Jako kdybych prostě, já nevím, měl hrozný štěstí. A nebo jsem prostě totálně měl na stíl jenom. No nevadí, kolik mám coinů. Nebo se ty furt ty coiny přibývají. Jo, vlastně já jsem zapomněl na to, že podle toho, kolik máme odběratelů, tak podle toho dostáváme coinů ještě navíc. Já jsem to opět zapomněl, takže proto, protože mi vlastně přibývají furt ty odběratele, tak mi zároveň i přibývají i coiny. Já na to jsem úplně totálně zapomněl, no nevadí. No myslím si, že buď tahleta, nebo ta další, a spíš asi až ta další mapa. No, minihra by měla být jedna z posledních, co tady momentálně bychom jakoby měli dneska hrát, protože bychom měli mít teda konečně dostatek peněz na to, abychom se mohli odstěhovat. Takže já bych se potom chtěl rychle instantně odstěhovat a uvidíme, jak to tam teda reálně bude vypadat. Já si myslím, že už by to tam mohlo být celkem jako docela takový drahý, jo, nebo víte, jak to mám na mysli. Hele, diamant, easy. Takže uvidíme, jak to bude vypadat ten nový baráček. Tak jo, měl bychom mít už teda dostatek peněz, což já si myslím, že už by to asi mělo být fakt být, no, úplně na pohodu, úplně totálně na pohodu, skoro mám 2000, ty kráso, takže 1650 asi, no, 16500 by mělo opravdu reálně stačit. Tak jdem se teda reálně zase znova tady stěhovat, tak uvidíme, jak ten náš nový baráček teda bude vypadat. My máme realitního makléře, takovýho robota a máme to, Lukáš Pleasant Plaza, wow. Tohle je náš barák, jo. To si děláš srandu, ne? To je šíleně obří barák, ty kráso. Můžeš mi říct, kde mám ten náš streamer baráček, nebo streamer koutek spíš? Tady ne. Kde je můj koutek? To je moje ložnice, jo. Wow. Kámo, kde mám můj koutek na streamování? Vy mi ty věci nepřestěhovali, že jo? Už to opět tady vidím. Kámo, ale fakt, jako kde to mám? To prostě tady není. Nebo ještě tady bychom to mohli jít? Počkej. Kámo, ale for real? Už mám dveře. Já mám dokonce lamu. Dobře, tak to jsem trošku nečekal, že máme dokonce lamu, to bude celkem zajímavý, jestli se tady budu na ní moci prohánět. Kam, ale počkej, jako já už jsem teďko prošel skoro všechny místnosti, mně přijde. Kde je můj koutek na streamování?
Tak teda nevím, lidi, já jsem asi buď jsem slepej na jednu stranu, anebo prostě já nevím, prošel jsem kompletně všechny místnosti a tady prostě není nikde zmínka o tom, že bych tady měl prostě svůj, počkej, mě to teďko napadlo, kde mám všechny věci vlastně, neměl bych tady mít nějaký balíček o tom, že bych tady měl mít prostě své věci, jo, to je trošku divný, ne? Teď mi to prostě docvaklo, že kámo, kde mám vlastně své, to je trošku divný, ne? Já jsem se přestěhoval, přišel jsem o všechny prachy, o všechny věci, wow, a potom další můžeme mít takovouhle vilu za 50 tisíc. Ale nejdřív mi řekni sakra, kde mám věci? Jak mám teď streamovat, když nemám ani počítač, který jsem si předtím vyupgradoval? No jinak co tady teda máme ještě za nějaký ty upgradíčky? Game shelf, jasně, soundproof, jasně, takže můžeme řvát jak chceme, takže tam budeme mít takovou zvukotěsnou stěnu, gaming chair, jasně, triple monitor, pěkně, a to, jo, dobře, malou ledničku tam dokonce budeme mít, hustý, tak dobrý, docela jako zajímavý věci, jenom mi jako spíš řekni, jako, já ani nemůžu streamovat, jako, to je to nejhorší, já nemám žádný místo tady, já nevím. Mně přijde jako kdyby se stal nějaký bug a o všechny věci jsme přišli. Nevím proč to takhle je, je to fakt divný. Ještě to procházím takhle hezky ze zadu, tamhle vidíte moji krásnou lamu, ale nevím. Jsem si ještě říkal, jestli třeba náhodou nemáme přímo na to udělaný jako studio, aby jsme to neměli doma, ale ne, to nemáme, to, počkej. Ne, to je něco červeného. Nemáme udělaný studio, což je to nejhorší. Já jako, fakt jako, ne, nevím. Jako, lidi, pokud nenajdu moje věci a pokud nenajdu moji pracovnu nebo nějaký to místo, kde můžeme prostě natáčet nebo něco takhle streamovat, tak to vidím velmi mizerně, jako s touhletou minisérií teda, jako abych se přiznal, což je velká škoda, protože mě to bavilo. No, budu to ještě jak muset asi tady nějak projít, anebo když tak samotný o sobě, jako odehrát se jí znova, nebo já nevím. No, i tak lidi, dneska to tady asi ukončíme. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like a my se uvidíme zase někdy příště u dalšího pokračování, pokud najdu samozřejmě to místo, chápem se. Tak jo, mějte se zatím, čus. Prostěhováci by sebrali věci.